Nastává čas, kdy se příroda začíná připravovat na příchod zimy. Také broučci si musí hledat místečko, kde stráví toto roční období. Právě proto se 2. listopadovou středu sešli v Petřvalské knihovně děti, aby je doprovodili k zimnímu spánku. Dneska se odehrává tradiční broučkiáda. Děti vlastně z rodiči barví teďka nebo vymalovávají si broučky, poté je vezmou na takovou procházku se světýlky a ukončení té procházky patří tomu, že se broučci dávají do domečku, ukládají se ke spánku na celou zimu a zase na jaře se potom probouzí. Přestože se jedná o tradiční každoroční akci, letos se konala po 2 letech. Před 2 roky vystavilo stopku nepříznivé počasí a v loni pro změnu pandemie koronaviru. I proto byla účast příjemným překvapením. V Petřvalně bydlíme teprve 3 roky, takže vlastně jsme tady poprvé. Je to moc hezké, je tady plno dětí a myslím si, že až potom půjdeme všichni se světýlkama, tak to bude moc hezké. Takže věřím, že i pro děti to bude velký zážitek. Děti si nakreslili broučky, aby jim o pár chvil později posvítili lampiony a popřáli krásné sny a šťastné shledání zase na jaře. Broučka a broučka. Moc jsem těším na pochod. Toto je brouk, který namalovala moje sestra. Je to barevný brouk. Toto jsem namalovala já. Je to zmutovaný brouk s něčím, ani nevím s čím. A tady je takový spirálový brouk. Závěrem paní knihovnice ještě přidala pozvánku na další zajímavou akci, která se uskuteční v sobotu 27. listopadu. Mezi další akce, které připravujeme, patří Den pro dětskou knihu, který se koná v rámci městského vánočního jarmarku. V knihovně probíhají vánoční dílny, kde si děti vyrábí drobné vánoční dárky. Prodávají se dětské knížky a letos bude poprvé probíhat Ježíškův antikvariát, kde se budou prodávat knížky starší.